Důležitý utkání s Bayern München jste zvládli. Co čekává to utkání v Brně? Neméně stejně důležitý utkání, ale tím, že jsme doma Bohemku zvládli, tak nejsme už úplně až pod takovým tlakem, ale jsme si vědomi obrovské důležitosti tohoto utkání a že kdybychom tohle utkání zvládli, kdybychom Brně bodovali, že bychom si hodně pomohli k tomu, abychom byli zachráněni. Když utkání vyhráte v Brně, bude pak daleko líp možnost dýchat v týmu a tím pádem i zkoušet nějaký relativně další herní varianty pro další rok, pro další sezónu? Ne, my nejsme momentálně v pozici, kdybychom něco zkoušeli, hrají hráči ti momentálně, kteří jsou nejlepší, kteří mají nejlepší kvalitu, kteří jsou zdraví, a kteří nemají tresty v kartách a minule jsme sadili na zkušenost a myslím si, že to ponecháme na utkání Brně. Vyhráli jste s Bohemian, teďka před váma Brno, co k tomu soupeři říct? Tak ten velmi důležitý krok s Bohemian jsme zvládli, to jsme vyhráli, ale pořád nám chybí další vítězství a my se do Brna o to půjdeme poprat, no i když bude to hodně nervózní z obou stran, Brno potřebuje vyhrát, my potřebujeme vyhrát, tak čekám nervózní zápas, ale že s časným koncem pro nás. Bude to boj? Tak boj je to každý zápas, ale samozřejmě tohle bude podle mého názoru velmi nervózní zápas, říkám z obou stran, a kde bude rozhodovat maličkosti a doufám, že to štěstí se přikloní na naši stranu a uspějeme.